I'm only here for the trophies. I can do this forever! Čauky lidi, dneska to je moje první video, jako užívám si to, jo, snad tady aspoň bude 10 lajků, jako aspoň si takhle myslím, jako pro začátek prosím, jako budou to jako videa zbravka jako podobný jako od Destra a budeme se snažit třeba zítra natočím další a budeme se snažit to krouva hečnout zpátky na